Vítejte u dalšího videjka ze hry Hearts of Iron 4 a máme tu pokračování za Itálii roku 1940 opět pochopitelně společně s Tamasem. Čau ti. Tamasi, tentokrát jsme nechali lidi fakt dlouho čekat na tohleto pokračování a že už si o to docela dost psali, takže by dnešní díl měl radši stát za to. Proto si myslím, že bychom dneska měli, no, přinejmenším porazit Sověty. Co ty na to? No, uvidíme. Dobře, pojďme rozjet čas a jdeme na to. Naše dobývání pokračuje a naše snaha o obnovení Římské říše snad, no, tak nějak jakoby bude k něčemu, bude platná, protože jo, pořád tu máme dost území, které nám chybějí. Třeba Bulharsko, ale to asi teďka nehrozí, že bychom šli do Bulharska, prostě teďka musíme soustředit jenom naši sílu jenom na Sověty. Takže i když jsem původně plánoval, že bychom mohli v tomto díle už napadnout Španělsko, tak to asi nepřipadá zatím v úvahu, že jo? No, když na to máš nějakou sílu. No, já právě. No, to bychom museli stáhnout jednotky od Německa a to samozřejmě se vystavujeme riziku, že Německo zaútočí. Takže to asi by nebylo dobrý. To by bylo velice riskantní. Ovšem, chci se podívat, jak to vypadá s naším námořnictvem. Koukám, že tady teďka právě bojujeme. Jeden náš torpédoborec proti nějakým. Kolik tam je těch ponorek? 16? 16 sovětských ponorek. A jeden náš torpédoborec, jo, to asi nevíde, i když. No počkat, on asi vyhrává, nebo co se to tam děje vlastně v tom boji? Nejsem si úplně jistý. Ten boj? Ten boj je u Líbie. A ty jejich ponorky už vůbec nemají tu zelenou čáru. My nejsou schopni se pořádně bránit a ten torpédoborec jakoby je pronásleduje. To je docela hustý. Ale nevidí je. No jako nevidí je, ale tím, že ten boj furt probíhá, tak to znamená, že je pronásleduje. Takže já nevím, jak to dělá. Asi a už je. Tuší. Už tam jedno vidí, že jo? Jo. Výborně, jinak máme tady, že už tam některý státy neposílají zbraně. No počkat. Jo, on chvílema ty ponorky vidí a chvílema ne, že jo? Jo. To je hustý, ale jemu se tomu admirálovi, který vají tomu torpedoborci, jak se mu boostuje skill, který je dost dobrý pro torpedoborce. Má na jim 99% a má ho tam, výborně. Jinak, sestřelili jsme nějaký nepřátelský pilotní ESO. Což je velké vítězství a máme hotový národní zaměření na modernizaci armády, tohle bude asi jenom takový to národní zaměření, který nám zajišťuje rychlejší výzkum něčeho. Tady pokračujeme dál, dáme si rychlejší výzkumy na letadla a máme volný civilní továrny, takže já dám teďka stavět, co my vlastně potřebujeme nejvíc ze všeho tam asi. No, ukáž, podívám se na sklady. Zdá se, že továren vojenských máme dost, že já bych možná dal stavět civilní továrny. Jedna nám chýbají. Letadla? Jo. Aha, tak přeci jenom dáme dělat nějaký vojenský továrny. Postavíme je tady. To. Dobře, dáme stavět. Civilné. Jo, dáme stavět 3 vojenský na severu Itálie a dáme 3 civilní na jihu. Tak, jinak vyzkoumali jsme nějaké vylepšení pro zbraně, to hádám, že už jsi sám nastavil, že jo? Jo. A taky jsme právě dešifrovali Slovensko i Maďarsko. Na začátku dílu jsme dešifrovali i Německo. Jo, no, teda tak naše dešifrování pracuje velice dobře. Jak můžeme otevřít nějakou další doktrínu s tím, že tady můžeme otevřít teďka námořní, protože na ní máme dost velkou slevu. Takže proč ne? Bylo by fajn, kdybychom se v dnešním díle přiblížili k tomu, abychom dokončili námořní doktrínu. A jinak právě nám se střelili naše pilotní ESO. No, je to boj, no. A mimochodem dám stavit i nějaký doky, chtěl bych trošku nabustovat námořnictvo a celkově v dnešním díle se budu hodně věnovat tomu námořnictvu, zatímco ty teda asi té frontě, že jo? Jo. Tak nějaký ty další pilotní ESA, to nás teďka úplně tak moc nezajímá, protože víme, že naši piloti jsou nejlepší, takže vlastně každý pilot je skoro pilotní ESO. Ale pozor, máme tady nějakou důležitou věc. Turecko požaduje nákup, nebo ne nákup, ono prostě požaduje lehké tanky. Od nás? Jo, ale je to nákup, dobrý, už jsem si říkal. Takže, můžeme jim poslat nic? Což, to asi ne. Nebo jim můžeme poslat 75 super starých tanků za jednu civilní továrnu, nebo 75 lepších lehkých tanků za 2 civilní továrny, a nebo 50 vylepšených lehkých tanků za 3 civilní továrny. Já bych možná poslal právě ty nejlepší, ať jako dostaneme hodně civilních továren. Jo, to můžeš. Navíc to jsou civilní továrny takzvaně off-map, takže na ně se nevztahuje ani consumer goods, jo, to jsou hodně dobrý. A navíc, nebo takhle, vztahuje se na ně consumer goods nebo nevztahuje, já teďka nevím ani. Vím, že se na ně nevztahuje to, že nám jakoby takhle, nezabírají nám místo na našem území, to je důležitý.
To vím. Já si myslím, že se nestěhuje na ně. Je to možný, jinak ten torpedoborec tam stále bojuje, tak já věřím, že to nakonec třeba nějakým způsobem vyhraje, nebo aspoň takhle zablokuje ty sovětské ponorky, aby se nemohly hnout. Máme to je výzkumné a lepší radary, což je super. Jinak lidi nám do komentářů napsali, že máme strašně málo vojenského personálu, ale nebojte, to už se nám pomalu boostuje, takže to bude v pohodě. Jinak já bych teďka dal zkoumat nějaký nový letadla. Jo, tady bych... Zkoumaj. No i když ty máme docela aktuální, tak možná spíš lodě? Jo, lodě potřebujeme. Tam zaostáváme. Takže lodě musíme teďka dohnat a bylo by fajn pro ně připravit víc než jeden výzkumný slot. Pro lodě. Tak nějaký pak od něka děl vezmi. Uvidíme, uvidíme jak to vyjde. Kde pak je ta naše flotila teďka? Co jsme stáhli tady odsad někde? Má tady, že ho předtím hlídala tu cestu směrem do Kanady. A teďka nevím vůbec, kde je ta flotila. Tak to uděláme takhle. Jo, furt nám tam skáču další plotněsa. Jo, jednu flotilu máme teda na Sicílii. Pak další flotila je ta, vlastně jo. Další flotila bojuje s těma ponorkama, to je ten jeden torpedoborec. A naše hlavní flotila, tak ta se nachází v Černém moři. To jsou ty letadlovky a další tyhle ty věcičky. Tak, k těm letadlovkám připojíme tu sekundární flotilu, která není nějak extra veliká, plus torpedoborce, který jsme nově postavili. To spojíme všechno dohromady a budeme Černý moře hlídat opravdu naplno. Tady vlastně já jsem provedl invazi na Krym a ono se podařilo nakonec dostat se do Sevastopolu, podívej. Německo s námi chce jenom na Aggression Pact a jinak jo, dobrý. Tak, pak to neutočení s Německem chceme ho nebo ne? Chceme, protože bychom pak mohli zautočit na Španělsko, ne? To je pravda, tak to přijmi a já začnu připravovat válku na Španělsko. Aha, to bude za 15 dní, tak to ne. Tak to moment. V tom případě my musíme... Nejdřív tam připraví armády, já si vezmu armády z hranice Německa a připravím je tam. Ty připrav nějakou armádu do Afriky. No já se právě taky musím jmenovat těm marňákům, kteří se dostali do Sevastopolu, víš? Oni tam jsou docela pod těžkým útokem. Ale se podporujou je lodě, takže to je dobrý. No ale zároveň víš jak. A tam mají město a... No oni tam možná mají i dokonce nějaký pevnosti, že jo? Jinak ty naše letadlovky jak tady jezdí, to je hustý. To je hodně hustý. Máme úplně brutální námořnictvo a toho chci ještě dneska trošku nabustovat. Koukám, že letecky prohráme nad Černým mořem, tak to zkusíme se o to postarat letadlama z letadlovek. Aby to vyřešili a zautočíme na přístavy bombardérama, který máme, jestli tady oni mají nějaký lodě, tak bychom je tím měli vyhnat. Aha, ale nic se neděje, takže asi možná takhle to dám. Jo, počkat, jak projedu útok na ty jejich přístavy? Dobře, asi tam nic prostě nemají. Tak, vyzkoumali jsme nový letadla, nový bombardéry myslím. Tohle jsou zrovna strategický, tak budou se hodit a ten výzkumný slot tedy investuju teďka do lodí. Námořnictvo chci trošku nabušit dneska, jo? No, trošku. Trošku hodně. Tak teďka už naši marináci v Sevastopolu mají podporu od lodí, opravdu. To znamená, že nepřítel má 25% mínusový útok, ale i třeba obranu, což je fakt brutální. A taky zkoušej letadlama útočit na naše lodě, koukám, což není úplně dobrý. Snad to dokážeme uhlídat. Máme volné doky. So, jo, koukám na to, jdu je nastavit do něčeho. A chtěl bych teďka dělat, no my neděláme pořádně torpedoborce, nebo jo? Jo, děláme nějaký, ale to jsou docela špatný. Aha, my potřebujeme dělat nový torpedoborce, jinak co tady můžeme dělat s loděma? Kde? Floating Harbor, co to je? To je nějaký přesun zásob asi. Tak já dám to tam dělat jako, ale nevím přesně k čemu to je. To jsem ani nevěděl, tyjo. Že něco takového je v Hearts of Ironu. Vážně tvoj generál už má Urban Assaulta? Viděl jsi pod jakým útokem tam je? Vidím, už mu posílám podporu zezadu. Bude potřeba, přesunu si ještě armádu z Iráku k španělskému Maroku. A nezapomeň, že aj Gibraltar. Musíš pohlídat. No jo vlastně, ten máme taky, že jo? Právě. Já myslím, že ten nepohlídáme, že ten prostě ztratíme, jo? A pak ho dobijeme zpátky.
Já se nevím, jestli můžu uvolnit tolik jednotek, jo, na tohle všechno. Jinak opravdu ty naše torpedoborci tam prostě zasekli ty jejich ponorky. Nemohl bych poslat nějaký námořní bombardéry, aby zautočili na ty ponorky, dokud tam jsou zaseknutý? Zkus, uvidíš. Zkusíme poslat z Malty a uvidíme, co se stane. Protože by nebylo špatný ty jejich ponorky zničit. Jinak už vím, proč máme vlastně zastaralý torpedoborce. Je to kvůli tomu, že nemáme furt námořní zkušenosti. S těma jsou furt problémy. Ale teďka se nám hodně boostují vojenské zkušenosti, takže já otevírám další vojenskou doktrínu. A rovnou dvě! Takže teďka by ti to mělo hodně pomoct na východní frontě. No, uvidíme. Mariáci, a myslím si, že právě jsem ti ulavil Sevastopol. Jo, koukám, že teďka tam Sověti budou mít docela velký ztráty. No, tyhle ty námořní operace se vyplatějí docela, že jo, když na ně máme sílu. Tak, jinak opravdu ty bombardéry dokázali zničit ty ponorky. 6, 8, 10. Minimálně 10 ponorek, 11. 11 ponorek bylo zničeno. A oni to všechno zničili po jednom, že? Oni to prostě zničili po jednom. Jo, tak oni zničili všechny. Oni zničili komplet všechny. Ten torpedoborec si tam zasekl a ty letadla prostě zničili všechny. No, výborně. Jinak máme hotový další národní zaměření na boosty pro výzkum letadel. Chtěl by teďka boosty pro... Etiopie nám jde posílat zbraně. Výzkum lodí to máme tady. Super, tak to přijmem. My máme málo zbraní. No tak teďka hodně útočíme na frontě. Já zase no jasně útočit. No. Jak u Sevastopolu ti stále pomáhá taky flotila bombardováním. Tam máme, že jo, velikou loď, naši vlajkovou. R.N. Giulio. Takže ta zrovna pomáhá docela dost v tomhle, ale ono by to chtělo jako vlajkovou loď jmenovat nějakou jinou, protože máme lepší, takže... Naše vlajková loď bude Vittorio Veneto. Takže tahle. Ta je totiž o dost lepší, no jako. To už je novější úroveň. Tak, pro admirála bychom tady mohli něco nastavit. Ten, co tam má na starosti ten jeden torpedoborec, ten dostane celkově boosty pro torpedoborce, co největší. A jinak máme vyzkoumaný nový baterie lehký pro torpedoborce. Dáme zkoumat nový těžký baterie. A tomhle admirálovi teda dáme velitel torpedoborců a potom vlastně rychlejší posílání torpéd. A ještě větší průbojnost torpéd. A to už nemůžu, nemáme command power, škoda. Tak to zase až se nám nabije, jinak furt zničíme další a další sovětské ponorky, které se pohybují u nás. No výborně. Třeba je ničit, ničit a ničit. Kolik jich tam vůbec Sověti poslali, tyjo? Kolik mají vůbec lodí? 78 až 93. 36 až 39 ponorek. Kde je zbytek jejich flotily, že bychom se utkali? Budou nahoře u Leningradu? Asi. Dokážu se tam dostat s naší flotilou? No, je to tak jako na hraně, ale zkusit to můžem, tak uvidíme, co se stane. Naše flotila tam zamíří. Máme celkem opravený ty lodě, jenom některý jsou lehce poškozený, ale to je v pohodě. Ještě. Tak, co ty nový torpedoborce, nemohl bych je nějak připravit, já bych opravdu jako rád. Tohle jsou ty 36, tady je ten 40. Jak smažeme nějaký starý lodě taky, který tu máme, nějaký ty starý šablony, který nám tady vlastně jenom překáží. 10 jednotek právě dorazíme na Krymu. Super! Jinak tohle je právě taky to, že vlastně v Hearts of Ironu už díky všem těm DLCčkům a updateům, který byly na Hearts of Ironu, tak je tu tolik věcí, že opravdu Tamas třeba teďka se stará plně o tu armádu. A já zatím můžu dělat lodě a vlastně furt něco děláme, že jo? Není to, že bychom prostě seděli a čekali, jo, až prostě uplynou další roky, ale vlastně ani se nezastavíme a přitom děláme dost důležitý věci tady. Jako mít schopný námořnictvo potom při nějakých těch útocích. Jak se to vyplatilo, že jo, třeba to vylodění na tom Krymu? No díky tomu tam ztratili dost velké jednotek. Právě, jinak přes ten Sevastopol by se mohli stahovat. Tak začneme takhle připravovat ty nový torpedoborce, když úplně to ještě nepůjde. Tak a... Zkusím je vytlačit kompletně z Krymu. Dobře, vymažeme zase nějaký starý šablony tady. Tohle ty starý křižníky to ani nebudeme používat, proč bychom vůbec používali? Tak, tohle je ten nefunkční, takže to pryč. Ale ještě nám chybí, no, nějaký ty námořní zkušenosti. Potřeba bych teďka potkat tu ruskou flotilu. A já zkusím to, že... Abych je dostal z toho přístavu, protože jim se evidentně jako nechce ven z toho přístavu, což je pochopitelný. Tak já pošlu ty letadla z té letadlovky
a zautočí na ten přístav, jestli tam teda doletěj. Jak máme další výzkum pro zbraně, to se týká tebe, to si tam využij nějak. Víš, že máme k dispozici těžké tanky na spawnování? Oh, to jsou speciální jednotky, tam asi využije chytře. Tak, spawněme je u Španělska. Tak, letadla brání naši flotilu. A potřebujeme na něj nějakého generála. No, jenomže... Tak, dáme dělat další doky. Ještě nabustujeme to naše námořnictvo, ať to stojí za to. A musíme už i na území Francie, protože přímo u nás dochází místo. Tak, další výzkum pro lodě, tady si vybereme teďka nejlepší sekundární baterie, ty budou hodně hustý. A zpátky taky k té mojí armádě, jo. Tu tady připravíme, aby obsadila potom hnedka vlastně to španělský Maroko, který taky potřebujeme pro obnovu Římský říše. Takže to uděláme takhle. Tady je prostě hnedka vytlačíme, jak začne válka. No tady dole to budeme jenom zdržovat, než ta armáda nahoře se uvolní. Jak zase nám až bude 60 command poweru, tak naverbuj nějakého generála, aby jsem mohl někoho dať, protože máme všetkých generálů zabraných. Jo, koukám, že ty těžké tanky budou docela náročné na zásoby, ale měly by být fakt brutální a podívej se, jak vypadaj. Ukáž. To je hodně hustý. Jo, no. Tak to jsem zvědav na to. A jinak jejich těžký útok 163, to je extrém. Extrém a jsem zvědav, jak to bude vypadat. Tak, co naše flotila? Naše flotila má asi smůlu. Nikdo s ní nechce bojovat, to znamená, že ty jejich lodě nejsou ani u Leningradu, ale jsou u Vladivostoku a tam už se teda fakt nedostanou. Tak já ty těžké tanky zadělím k lehkým tankům. Dobře, ale lehký tanky teďka jsou v Africe. Já s nima nebudu dělat frontu. Jo, dobře, jasně. Takže v tom případě já začnu ospravedlňovat válku na Španělsko, jo? Jo. Jdeme na ně. Španělsko potřebujeme získat celý, včetně vlastně španělského Maroka. Nevím, jestli potřebujeme Kanárské ostrovy, ale asi je taky přibalíme, ne, když tak? Jo. A určitě nepotřebujeme to jejich území dole, to můžeme potom dát naší loutce, jenom je musíme zavolat do té války. Ta naše loutka, ta centrální Afrika, už začíná mít i vlastní armádu, což znamená, že už jsou opravdu schopní a dokážou i něco reálně dělat. Což je dobrá zpráva. No, už mají 4 jednotky. No, lepší než nic, že jo? Tak, jak to vypadá letecky na východní frontě? Tam teďka koukám, že potřebuješ pomoc nahoře. Přesunu tam nějaký letadla, musíme samozřejmě podle toho, kde jsou letiště, které jsou použitelné. Tady trošku reorganizace neuškodí. Tak, a myslím, že můžeš teďka zahájit větší ofenzivu směrem na Leningrad. Měl bys tam mít dost dobrou leteckou podporu. Můžu to zkusit, jo. Ale máme jenom tisícovku zbraní na skladě, musíš s tím počítat. Dobře, ale jako ta letecká podpora je fakt znát, jo? Mimochodem, takže ta ofenziva by měla být dost úspěšná. My totiž letecky je úplně válcujeme, oni tam mají 100 letadel proti naší tisícovce, jo? Jako stíhačů. Plus tam jsou samozřejmě naše bombardéry, který dělají svoje. No, tak to je hodně super. To je dost povedený. Máš volné nějaké doky. Jo, protože stavíme furt další doky. Já je teďka budu dávat do torpédoborců dalších. Už zkusíme dělat ty 1940, i když nejsou ještě úplně vylepšení tak, jak by měly být. A necháme naše námořnictvo trošku trénovat. Teda takhle, proti Španělsku ještě budeme potřebovat naši velkou flotilu, že jo, takže to teďka ještě využijeme. Máme taky hotový národní zaměření na rychlejší výzkum některých lodí. Dáme boosty na pevnosti u nás, nevím, jestli to využijeme, možná jo. Tak teďka teda no, pošlu... možná jo. Teďka pošlu lodě na španělskou flotilu, protože Španělsko by mělo mít, že jo, nějakou flotilu. Jo. Bohužel teda mám pocit, že u Španělska nebudeš mít leteckou podporu moc. Ne. Nevadí, Španělsko nebude moc jednotek. Tak, tenhle ten torpedoborec se stáhne a tím domů do přístavu, ten svou práci odvedl dobře. A začínáme tedy válku, jdeme na to! Španělsko se přidalo do Kominterny, pochopitelně, ačkoliv teda mají 50% fašismu přibližně a 50% autoritářské strany, takže jako... Jo, Kominterna je evidentně ta správná volba pro ně. Tak, a tady si zainvestuju další výzkumný slot do námořnictva. Rovno jsme zkoumali nový těžký baterie, bude se to taky hodit. A tady dáme střední baterie. Hele! Zalej Gibraltar. No to je špatný, ale podívej se na boj se španělskou flotilou. A je pozbu
a Španělskou centrálnou Afriku, alebo vlastně, no, našu centrálnou Afriku. To je naše. Žádná španělská, ale španělský území určitě dostane. Jinak sever Maroka máme a námořní jsme je právě rozsekali na kusy. Což nám zajistilo dostatek námořních zkušeností, abych opravdu udělal torpedoborce 1940, který stojí za to. Tak, těžké tanky, útok do Barcelony. Tak, řízení palby, radar trojkovej, no. Ale jsou torpedoborce hnedka pořádný. A dáme je tam teda dělat. Místo těch zastaralých. Další pilotní ESO. Celkově ty zastaralý torpedoborce úplně šoupneme pryč, ty už ne, nás nebudou teďka zajímat vůbec. A koukáme si, jedou ještě nějaký další námořní boje, možná proti konvojům, nebo ještě nějaký lodě vytáhli proti nám. Jo, oni tam mají se ponorky, aha. To půjde. Pošli tak. Tam lietadla, zlikvidujou to. No. To by vlastně šlo, pokud je tam dokážu dostat. Vidíme, co to udělá. Protože u nás už jsme ty ruský lodě vyřešili. Ty jsou zničený, co byly u nás. Jak můžeme najmout novýho agenta? Tak najmi nějakého. Tak bereme bulharského agenta, Vladimír Zajmov. A dáme ho bojovat proti spourám, protože máme spousty území, které nejsou naše domácí, takže tohle je asi teďka potřeba nejvíc. Tak, další pilotní ESO, jasně, a zároveň jedno bylo sestřeleno. No, to jsou prostě takové věci, které prostě furt nám tam výjíždějí. Máme tady výzkum na nejlepší sekundární baterie, dáme si další boosty pro lodě. A tam asi zajímá mě, jak jsou na tom ty těžké tanky. Celkom dobré, ale teďka se musím věnovat frontě Ruska, takže to tam, když máš čas, tak to provedeme. No, to se úplně říct nedá, že bych měl čas na to. Ještě řeším zbytky španělského Maroka. Tu jižní část. Ale zase je jistý, že to tam získáme, jo? Já právě se snažím dorazit nějaké území. Kde sice ještě mají přístavy, ale zase, když jim to tam zaberu, tak je tam obklučím. Dobře. Tak jde, pak máme ty těžké tanky, rád bych se na ně podíval, na jejich bitevní výkony. Tady jsou. Oni jenom odpočívají vzadu, jinak máme tu problém, Španělsko má dobrovolníky od Německa. A samozřejmě... No ale máme s nimi non-aggression pak, takže... A jo no, spousty našich států by se chtělo přidat do války, ale to ani náhodou. Nepotřebujeme jich tam tolik zbytečně. A otevírám další vojenskou doktrínu, zbývá nám poslední. Tak možná dneska otevřeme všechny vojenský. Španělsko nemá náhodou někde dělej ještě koloniu? Pro nějakou našu loutku? Ne. V minulosti již všechny své kolonie ztratili. Který jakoby ještě jsme nezabrali. Teda dobře, ještě dole v Africe mají něco, ale tam to snad spojenci zvládnou. I když by se hodilo do války zavolat Etiopii, ta by tam pomohla. Tak zavolaj je. Dobře, tak Etiopie se přidá. Formazione. Tak, máme ty velbloudy. Jo, těžký tanky chci vidět. Pojďme. Puste je do boje. Oni tam je taky dostanou. Jo, už jsou tam dobrý. Nepřítel je samozřejmě neprostřeluje a... Jo, jsou dobrý. Sice mají teďka určitý nevýhody, jdou přes řeku a tak, ale i tak jsou hodně dobrý. Tak to je výborné. S nima i přes tu řeku projdeme. Tak, další španělský konvoj jsme potopili. Já potřebuju nechat, asi to teda až v dalším díle jako uděláme, ale potřebuju nechat, aby naše hlavní flotila trénovala a získala nám ty námořní zkušenosti a my jsme mohli dokončit tu námořní doktrínu. Té vojenskou teda dneska dokončíme a byl bych rád, kdybychom v dalším díle dokončili námořní. Leteckou už jo, máme, no že tím bychom měli všechny doktríny. No, potom by plně jsme mohli využívat vojenské a i námorné a i letecké zkušenosti. Právě. Což by se nám hodilo. Jak to vlastně vypadá na východní frontě? Koukám, že Sověti mají trošku problémy v Estonsku. A znova jsme dešifrovali Německo. Snažím se jeho těl vyhnat. Tak, naše lodě, jinak Japonsko jde proti Americe, protože vyhlásili válku Filipínám. Jsou docela odvážný. No, zase Amerika nemá moc spojenců teďka. To je vlastně taky pravda. Třeba to Japonci vyhrajou.
Tak, průraz tady je pěkný, hlavně teda díky těm těžkým tankům, protože už to vypadalo, že ta fronta se zastaví a pak ty těžký tanky promluvily úplně a projeli to dopředu. Jinak, jo, můžeme to říct další námořní doktrínu, což uděláme. Tam naštěstí máme teďka docela boosty, že to máme hodně levně. Tak další plotně jsou. A máme atomový výzkum, skvělé. Bohužel na nukleární reaktory ještě jít nemůžeme, ale dáme aspoň lepší radary. A vylepšíme zatím něco u nás. Lidi nám v komentářích radili, abychom vylepšovali železnice, ale spíš teďka vylepšíme infrastrukturu celkově v Itálii. Budeme mít víc vlastních surovin a budeme mít potom i víc místa na stavbu. Což se nám bude hodit. Jak to vypadá u Španělska? Koukám, že pobřeží je těžké tanky řeší, a? Ano, pobřeží je řešený těžkýma tankama. Navíc tam mají podporu od lodí, takže to je úplně jedinečný. Ale jinde se to začíná pomalu zastavovat, no. Ty Němci tam mají fakt hodně jednotek. Japonská nám vyhlásí válku. Proč? To bude naša loutka. Indonésia nejspíš. Zatraceně to není dobrý. Ale zase je pravda, že pro naši flotilu bude japonská flotila výzvou. A to docela drsnou. Tak, tady by nebylo špatný stoupit zpátky do Gibraltaru ze spoda. S velbloudama. Jinak do Španělska se dostaly i nějaký sovětský jednotky, což není dobrý. Tím jak jsou v komentárně, tak se tady prostě posílají, co se jim zlíbí. Jo, jenomže Sověti tímhle ztrácají zase svoje hlavné území. To je pravda. Ale taky nám docela vážně klesá stabilita, dáme ji trošku boostovat výměnou za to, že budeme chvilku pomalejc vyrábět. A vyměnou za válečnou podporu nemůžeš? Bohužel ne, slíbit lidem mír fakt nemůžeme, když zrovna válčíme. I když by to bylo pěkný, no jako, ale bohužel. Pronto. No, dáme jim mír, jakmile vyhrajeme, ne? Ano, věčný mír. Tak, máme další národní zaměření na pevnosti u nás, na hranicích s Francií, takže tam asi, až budeme válčit s Francií, tak tam budeš mít pevnosti. K čemu mi to je, když Francii jsme už dávno dobili. Dobře, no trošku pozdě. Tak, přidáme si tady další boosty. Na výzkumy. Tak, můžu spustit tu invazi velbloudama, za chvilku budu moct. Máme vylepšený střední baterie, tak tady si vyzkoumáme teďka. No, obzvláště pokud proti nám půjde Japonsko, tak potřebujeme mít opravdu hodně schopnou flotilu, takže dáme rychle zkoumat lepší náboje pro střední baterie. Což si myslím, že neuškodí. No, to zkoumají rychle. Jo, Němci tam mají spousty tanků, který ani neprostřelujeme ve Španělsku. Chybají nám do výroby námorné bombardéry. Jakože vůbec si nemáme ve výrobě? No ukazuje to, že ne. Tak to napravíme, dáme je tam a uvolníme na ně továrny z... No, z těžkých tanků, no. I když mě to bude mrzet. Počkat, kam ty továrny zmizely? Do zbraní. Aha, tak to trošku stáhni tam. Bo já to stáhnu takhle. Tak. Už nám vlastně někdo neposílá věci, tentokrát Kanada. Ale India začala posílat. No tak to je asi fajn. Pronto. Tak, pokusím se ze Španělskem otevřít další frontu, a to frontu z jihu. Což by se možná mohlo podařit, protože Gibraltar nemají hlídaný. No jo, oni potřebují ty svoje jednotky spíš na frontě, že jo, než aby hlídali přístav. Výborně, naši velbloudi vstupují do Španělska. To je docela dobrý. To by mohlo pomoct. Docela dost. Tak, pojďme. Všichni přes Gibraltar. Vidíš, tam asi tak nakonec jsem Gibraltar ubránil, ne? No, ale trošku jiným způsobem. O, to je pravda. Tak, Maroko je vyřešený úplně, naši spojenci už vyřešili i dole tu kolonii, co měli Španělé, to znamená, že teďka už Španělům zůstávají jenom ostrůvky tadyhle, na kterých se asi vyloďovat ani nebudeme. To nám prostě pak připadne, když je porazíme. Tak, a tahle ta naše armáda velbloudů tady připraví víš útok. Víš o tom, že my jsme v 15 000 minus zbraní? Oh, to je dost špatná zpráva. No to je. No. Jak je to možný? Tak potřebujeme rychle stavit spousty vojenských továren, ale budu to muset stavit na území Francie, což znamená, že ne všechny budeme moct využít, jo?
No, otvorili jsme si další frontu, tak to je díky tomu. Ale to zvládnem! Musíme být připravení to zvládnout. No a tady velbloudi můžou zahájit útok. Právě ty doufám, že rozhodnou tuhle tu válku. Se Španělskem. Ale koukám, že už Němci tady mají dole jednotky. Chce to víc využívat ty těžké tanky pro útok. No tak to využívaj. Snažím se. A máme volný vojenský továrny. Asi víš kam je dát, že jo? No, do zbraní všechno. Ano, teďka všechno do zbraní. Máme pobřeží Španělska, což nám jako... Řekl bych, že otevírá docela dobrou cestu k tomu, abychom je opravdu porazili takhle. A v tuhle chvíli už jsou 56% ke kapitulaci, to je docela masakr. Co bych ani nečekal takhle rychle, jinak máme nějaký jednotky, jo, to je odloutek zase. Tak to teďka nechceme. A máme hotový výzkum na lepší náboje pro, myslím, těžké baterie, což je fajn. Takže dáme si další boosty pro námořnictvo celkově. A koukám, že opravdu na závěr dnešního dílu otevíráme poslední vojenskou doktrínu. Ale tímhle tady už zastavujeme taky zároveň čas. Protože dnešní díl se přiblížil ke svému konci. Tam asi jak hodnotíš náš dnešní postup? No, je celkom dobrý. Jako na východní frontě to vypadá dobře, tam doufám, že příště dorazíš to Estonsko, ale i tam jsou vlastně... Počkat, jak to, že tam máš proti sobě německé jednotky? Netuším. A zase tanky. Němci všude posílají tanky a škodějí nám tím, to není úplně dobrý. No a co se týče Španělska, tak to si myslím, že příště dorazíme, že jo? Jo. Teda já si myslím, že možná příště dorazíme i ty Sověty, ale to je takový, že může se to podařit a nemusí. No uvidíme, každopádně máme trošku problémy s nábojema a příště nás čeká hodně velký boostování námořnictva, obzvláště pokud se na nás chystá skočit Japonsko, bude to potřeba. Od nás to ale dnes bude pomalu všechno, já doufám, že se vám dnešní pokračování za Itálii líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like, pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet, anebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím nás mega moc podpořit. Napište nám nějaký super komentáře a my se na vás budeme těšit u dalšího pokračování za Itálii. Zatím se mějte a zatím, čau! Čau tě!